Zdravím vás, borci. Jsem David Hůrka, coach a lektor mistrovství svádění a Akademie flirtu. Vítám vás u tohoto videa. Rád bych vás touto cestou pozval na bootcamp Základy svádění. Tento bootcamp je určen pro všechny chlapy, kteří chtějí pochopit jednoduché fáze svádění, proč a jak fungují. Zároveň je určen pro vás, kteří máte hluboko do kapsy a nejste na tom finančně tak dobře jako jiní. Tento bootcamp plánujeme jenom jednou do roka, proto neváhejte a co nejdříve se přihlašte. Co vás v tomto bootcampu čeká? Naučíme vás veškeré techniky od A do Z. Jak správně komunikovat s ženami, jak si s nima hrát a jak je svádět. Vysvětlíme vám, jak si s nima skvěle zatancovat, jak je oslovat na ulici a také jak je oslovat v klubu. Dále pochopíte ženskou psychologii, proč některé věci jsou tak a jiné zase onak. Tohle a mnohem více si budete také moci vyzkoušet na našich asistentkách, které vám samozřejmě budou nápomocny. Vyzkoušíte si, jak s nima tančit, jak je oslovovat, jak se jich dotýkat. Dále vás čeká speciální host, který vám bude vyprávět něco o image, jak se stylově obléknout a dá vám samozřejmě zpětnou vazbu, co nosit a co nenosit. Zkrátka, budete k sežrání. Nezapomeňte, chlapi, tento nabitý bootcamp budeme pořádat jenom jednou do roka. Upozorňuji ještě jednou, je to pro všechny chlapy, co chtějí na sobě makat a mají hluboko do kapsy, případně si naše tréninky předtím nemohli dovolit. Určitě zainvestujte do této akce, než když si koupíte nějakých 20 knížek. Ty vám totiž tolik nedají, jako já vás opravdu mohu naučit. Takže neváhejte, chlapi, a pojďte se zúčastnit nabitého bootcampu, který vás posune minimálně o 150% dál. Já vám mohu ukázat tu cestu, tak mě následujte a pojďte se mnou. Budu se na vás těšit.